Dnes lidi tady Viní a vítá vás po dlouhé době u let's playe ze hry Minecraft. Na mým kanále už je to docela hodně dlouho, co jsem poslal nějaký Minecraft video. A jsem na Mindplexu ve hře One in the Quiver a za 10 vteřin začne hra. Mám docela chuť si zahrát Minecraft, ale nemám chuť hrát single player, nebo teda spíš normální let's play, tak jsem se rozhodl natočit aspoň minihru. Doufám, že vám to udělá radost, mě vidět třeba aspoň jednou zvítězit. A když tak zanechejte like nebo něco takového. Tak, tady jsou 4. No, dobře jsem to potrefoval. Tak, potom někdo. Já tu mapu ani neznám. To je poprvé. Tohle jsem trefil, to byl asi nějaký luck. No, tak tohle jsem trošku nedal. Pojď. Skoro. Dobrý pokus. Tady ta mapa vypadá tak trochu zvláštně. Skoro jako nějaká farma, tam jsem jako nesejmul. Jinak tuhle hru jsem hrál naposledy na Silvestra s Citymanem na jeho streamu. Kdo to přišel, udělal docela aj chybu, protože ten stream se hodně povedl a já tam byl pozvaný jako host a myslím, že se to hodně povedlo. Tak, kdo někdo je? Tak pojď. Pojď, dostaneš si kirku mezi oči. No tak, ještě jedna rana. Ne, dali rychlejc. Grázlík. Wahaha, viděli jste to, je Robin Vinny. Další Robin Vinny. Oj. Pojď ještě jedno, tam tu holku chci trefit. Sakryš. O, to byl těsný. Ne, já jsem nestihl uskočit. Kamikaze! Aha, jsem umřel, dobrý. To se mě nevím, že to tady jde. Jsme udřejší něco. S chyb se člověk učí, že jo? Tak, další někdo. Aj, už jsem tam viděl, už jsem na ní mířil, už jsem to pouštěl, ale přece nebylo něco rychlejší. Takže vyhrál Endermaster 1000, gratuluju. Já jsem skončil kolikátej. 7 kg jenom, no tak to je špatný. Doufám, že příští rok bude lepší. A je tu nová mapa, nový začátek a to je tady to město. Tuhle mapu nemám moc rád, protože je strašně krátké vzdálenosti. A to mi moc nevyhovuje, no tak dobrý, už jsem hnedka mrtvej. Ani jsem se nestihl na někoho podívat, nebo někoho jim vystřelit. Bum. Stojíš tam jak péro, ty taky. Aj, ne. Sejmi ho, já sejmu tebe. Co ty na to? Ale tak, bojoval jsem jako drak. A kde je někdo další? Přiznejte se, neutíkejte mi. Tyjo. Je to trochu laguje borec asi, jakože. Ten mě zabil nějaký král, doufám, že to nebyl Jirka. Tyjo. Někdo mě ho vyžral. Pojď. Aspoň jednou chci vyhrát se Kirkou, super. No, tak ten proběh nějak strašně rychle. Dobrý. Tak, kde jsme? Jsme v nějakém baráku. Na nějakým pobřeží. To jsem jako netrefil, nechci to říct. Vůbec nic nedělá, je asi nějaký AFK. Nevadí, takový kdo se taky počítá. Ale tak. Střílím domů zazad, asi nějak netrefím. Na. Nevím, kdo mě sejmul, ale bylo to velmi od něj hnusné. Jo, tak tohle netrefí takhle do pěti. Tak to je nějaký skilla, 10 kg. Zabil aj mě. A tak, ty jsi mě dopředu. Ou. Zase ten král. Tyjo, tak se nějak nechytám. Tak, tady frajer dozad stihnu trefit. Tak, to byly dobrý. Dobrých 5 kg. Za sebou. Pojď. Stefane. Ne, někdo mě sejmul dřív, než já jsem sejmul Stefana. Tak tady tam nějaký face. Zase Endermaster. Já jsem na to trochu o něco líp. Koukám 4. z 11, kdy mám příští kolo, už to vyjde. Já si věřím.
Vyhrajem. Tak, co to máme tentokrát za mapu? Nějaká zasněžená, to neznám. Ale vypadá celko pěkně. Tohle, tohle vy neumí takhle dozad někoho trefit. Koukám, že mě taky trefí někdo dozad. Luxusně. Tak někoho slyším někde. Tak, ale to je nějaký zvíře. Nějaký bizon, důvol nebo něco takového. Tak potřebuji ale nějaký cíl. Tak třeba tady prasátko mě rozsekalo na Cimper Sambr. Ale nevadí. Ježiši. Pojď, frajere. No, trefil jsem ho. Ne! Nestihl jsem to pustit, ten šíp natáhlej. Hop, a kranic. Kasím někomu dozapřímu dostřeli asi. To jsem nechtěl zrovna, ale tak nevadí. Tak město je to pěkný. Ale moc skillu se mi ještě nepodařilo teda dát. No super, než se otočím, tak jsem mrtvej. Kde jste kdo? Přiznejte se. Tak, někdo jsem tam trefil, tohle byl Ilhalus. Tady to už jsem netrefil, bohužel, zase ten král. Ten mě furt zabíjí, ty Jirka. Grázlík jeden. Pojď imperátora. Tak, jedno jsem ho trefil. Po druhé. Už jsem ho viděl, už jsem to ani střílel. To byl těžký fail. Aspoň v tom uhýbání jsem občas někdy dobrý. Tak. Už jsem to pouštěl, krucinál. Oni mě prostě nechcou nechat vyhrát. Tak, dobrý, jeden mrtvej, druhý mrtvej, třetí mrtvej, čtvrtý mrtvej, pátý, pojď viní, šestý, ještě někoho, ještě nějakou sérku, ne, mě utek, pojď Tomáš, to dáš viní, to dáš viní, to dáš viní, pojď, jo. To když jsem ho trefil, no tak, to byla škoda, to byla sérka jak víno, ha, krásně. Přímo do paty, já jsem ho trefil do Achillovy. Do Achillovy paty. no tak, kde jsem? 14 kilů. Maximus Prime 1, 2, 3, tak gratuluju a tentokrát teda jsem tě nechal vyhrát, ale příště už vyhraju já. Tak a mám tu poslední hru. Na mámu, kterou jsme ještě dneska nehráli, aspoň si nějak tady na to nepamatuju. Já myslím, že ne. A pak to ukončíme to video. Doufám, že teda skončíme třeba aspoň na té, na té bedně, pomyslné. Pojď ještě jedna, ne. Nevadí, Vinny je bojovník a bojuje dál. Hej, ten bodec má strašně velký dosah s tím mečem, připadá, kdyby prostě cheatoval, má, nevím. To, to je Vinny sniper. Ale tak tady to jsem netrefil na nějaký Ace Gamer. Pojď, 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 ještě jedna viní. Ne, mě ho vyžíral, to je grázl. Tak mám šíp. A těžce jsem ho nevyužil. Nevadí, nevadí. Tak tady je nějak moc a já se samozřejmě netrefím, to je super. Všichni mají meče, a tady mlátím blbou sekírkou. Dobře já. Takový šoty. To umím jenom já. Nikdo jiný tady prostě. Au. Tak pojď. Bum. Ty, ten můj špatně nevletěl, ne? Teďka někdo sejmul. Ne? Ty z boku někde někdo? Vůbec nevím. V pohodě. Ale ne. Tak pojď, frajere. Sekirka proti sekirce. Au. Kde? Někdo zabil? Ne, on se vymul, on mě přechytračil. A zastaví ten prasák, tyjo.
Já to nechápu, oni zabíjí strašně velkou vzdálenost. Ale fakt strašně. Tak, ještě někde někdo? Ne. Zase tady král. Jirka král. Jirka králuji. Ale no tak. Ne. Proč jdou všichni po mně? Když jsem bez munice, když munici mám, tak po mně nikdo nejde. Tak, kde jsem? Tyjo, s 9 kilama. No nic moc. Tak jo lidi, doufám, že vás tady tohle mini video z mini her na Mindtax se bavilo. A rozhodl jsem se z toho udělat takovou trochu challenge. Jelikož jsem v první hře udělal 7 kg a 4 asistence, ve druhé jsem měl 12 kg a 7 asistencí, ve třetí hře jsem měl 14 kg a 4 asistence a v poslední čtvrté hře jsem měl 11 kg a 4 asistence. Celkem je to teda 44 kg a 19 asistencí. A byly to 4 po sobě jdoucí hry, zabralo mi to asi nevím 20 minutek, možná ani tolik ne. A rozhodl jsem se vás takhle vyzvat, mý diváky, v téhle hře. Takže vy máte za úkol odehrát 4 po sobě jdoucí hry a spočítat si takhle taky to skóre, killy a asistence a napsat mi to do komentářů. Hraje se o čest a slávu, takže doufám, že se aspoň někdo z vás zúčastní a abych mohl porovnat svůj výkon s někým dalším. Já teda doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, nezapomeňte zanechat like nebo odběr pro příští videa a to bude pro tuhle chvíli všechno. Mějte se krásně a nazdár!